Zdravím vás u dnešního videa, které se bude týkat e, mých zkušeností létání s dronem v Rakousku, konkrétně v rakouských Alpách. E, to video dělám z toho důvodu, abych ukázal, jak jsem postupoval já, když jsem chtěl letět na tom daném území, s tím, že už dávno není pravda, že v Rakousku je zákaz létání, respektive že nesmíte mít na svém e, dronu nebo letadle záznamové zařízení. To Rakousku už je trošičku někde dál a snaží se tak nějak jako jít s dobou. A tak mě i samotného překvapilo, že od toho srpna minulého roku už s dronem do 250 gramů, což je třeba mini dvojka, mini trojka, pročko a tak dál, že tam, když budete letat do 30 metrů nad terénem, nemusíte mít vůbec žádný zkoušky. Jo? Nicméně, pojďme se podívat, jak jsem postupoval. Je to i kvůli tomu, abych zamezil dalším komentářům typu, tam se nesmí letat, nebo jak to, že jsi tam letěl. Já teďka to beru z, pohleda, z pohledu pilota rekreačního, bez komerce, přijedu na návštěvu do Rakouska na dovolenou, Jsou někde na pěkném místě, chci se podívat, jestli tam můžu letět. Od toho tady jsem si stánul aplikace Drone and Info, jak vidíte tady, právě ji teďka otevírám a ta aplikace vypadá zhruba takhle. A je to taková obdoba jako našeho DroneView. E, tady vidíte, samozřejmě z dálky, jo, nějaký už území, který značí: Aha, pozor, bude tam letiště, bude tam asi nějaký národní park, e, pozor na to. Tady v nahoře máte kategorie, a dokonce ta A1 má právě tu kategorii do 250 gramů. Takže já si kliknu, že jsem to zrovna já. A pak tady he, hlavní menu, kde jsou nějaké základní informace, evropská legislativa. Problém je v tom, že to je jaksi v Němčině. Nicméně já, i když německy neumím, tak jedno je jasný. Jakmile tam bude někde napsáno verboten, tak je to zakázáno a prostě nebudu dál nic řešit a nepoletím tam. To znamená, když se podívám tady na tu mapu a přiblížím si, tak už vidím i pěkně jakoby, tu mapu úplně zblízky. A já si teďka kvůli tomu budu muset zrušit režim letadlo, abych měl online informace, tak e, já si můžu tu mapu v podstatě přizumovat a když třeba tady vidím zeleně zase nějaké hory, kliknu na to a vidím, že je tady celkově základ, zá, zákaz letu. Jo? Generální flugverbot. Tečka. Nemusím vůbec už nic řešit, tady já prostě letět nemůžu. Ale pokud kliknu tady bokem, tak najednou vidím mou kategorii, je tady ta, samozřejmě ta prefektura nebo ta oblast, jak se jmenuje, a vidím tady maximální výška od e, místa startu 120 metrů, to je jako u nás. A protože mám dron do 250 gramů, tak mohu přeletávat ty nezúčastněné osoby, ale samozřejmě nesmím se dýtat e, nad zhromážděním lidí. Ideální je to skombinovat s tím, že e, v tom případě ty lidi vůbec nenatáčím vždycky si, když jsem tam, tak jsem si nacházel tu informaci tady v té aplikaci, ale hlavně jsem lítal daleko od těch dědinek, jo, na volné prostrancích, kde nebylo žádný ohrazení a tím pádem jsem se vyhnul i nějakému GDPR. Pokud je tady nějaký letiště, koukám, kliknu na něj a už tady vidím, že sice nevidím, jakoby uh, frbot, ale vypadá to, pokud to správně jsem si dal do překladače, tak bych mohl letět v tom ochranném pásmu letiště pouze jenom do výše nejvyššího bodu. Jo, ale zase, radši tady tohle neřeším, nemám důvod tam lítat, pojďme se podívat spíš na tu oblast, kde jsem byl já. Jakmile je tam háčko, je tam heliport, většinou je to integrovaný záchranný systém a zase let možný, ale s velkou opatrností. No a když se podíváme na tu oblast Brick and the Mill, to jsem byl já, byl jsem tady v této části, tak tady vidíte, když kliknete, jsou to už Alpy, že jo, maximální výška letu 120 metrů, zase ohledně těch nezúčastněných osob, eh, Information, zase tady vidím nějaký základní informace, dokonce o počasí a je tady vlastně i oblast, které se to týká, jo. A je tam to, co jsem viděl v té v tý, v předešlé informaci. To znamená, kliknu si, a vidím, že v této oblasti, ve které jsem se pohyboval, není žádný problém a jsou na horách. Jo? Takže pokud to mají rakušáci dotažený pořádně, dokonce ne jako my, kdy máme v DRONu sice základní informace, ale pak ještě to není propojený s chráněným krajným e, územím, e, s přírodníma rezervacemi a podobně, tak očekávám, že už by měly být okolo dál a jakmile bych klikl na tuto oblast, tak by tady mělo být ještě pozor, nacházíte se a nějaká informace o HKO. Evidentně to tam asi v Rakousku nemají, já jako absolutní like jsem pracoval s touhle aplikací a domnívám se, že jsem letěl podle regulí, takže podle mého názoru v Rakousku je let dneska v dnešní době na základě těchto informací si myslím legální a do příšku se zákonem byste se v podstatě dostat neměli. E, to je všechno z mé strany, doufám, že se vám trošičku pomohl a díky za pozornost.